Dámy a pánové, dneska máme 8.10. úterý, pojďme se znova společně podívat na novej shop. Dva rychlí dotazy na začátek od vás, první od Milono Bornihona, to, kdy se vrátí Studetex, to je takový ten těžký pickex. Já si pamatuju, že naposledy byl, když byl ten rozbitý shop a od té doby ho nevrátili, že? Ale já si myslím, že jeho návrat tady toho pickexu může být v tom pickex tabu, jak jsme teď dostali před pár dny, myslím, že to bylo před 2-3 dny, tak tam by ho mohli znova teoreticky vrátit, nebo v nějakým tom daily tabu, a kdy to bude přesně se neví. A pak tady dotaz ještě na emote, což je Jabba, jo, to je tady ten. Nevím, jestli dostal Lego variantu. Jo, tady ten emote, hele, pár emote teď dostal Lego variantu, Icon Series se mu ty můžou vrátit s tím Icon Series tabem, jo, takže uvidíme kdy. Jak už taky můžete vidět, Epic nám Fortnite tvůrcům poslal novou spolupráci se SO, která bude v shopu už zítra, takže na to se podíváme zítra se shopem, je to skin, je to pickex, je tam wrap, ať vám to takhle ukážu. Je to zajímavý set, další potom Fortnite Mers spolupráce budou v pátečním updateu, jestli jste neviděli včerejší video na Fortnite Mers, tak koukněte po shopu na hlavním kanále, má to všechny novinky a pojďme to projít. Dneska máme zpátky v shopu School Ranger, což nevraceli School Ranger, School Troopera vraceli, tady ten rok už několikrát, jak dostal tu Lego variantu, ale holku ne, ta je dobrá. Takováhle Lego varianta, bude to všechno pro 12.10. Pak je otázka, jestli to ještě budou vracet. School Trooper, klasika. Ten má i za challenge batoh a myslím, že XPčka. Pickex. Abyste slyšeli zvuk, proč? Jo, já to klikám blbě vždycky. Má to takhle tři edit styly. Škoda, že nedávají další, no. Tak, pak tady glider. Takhle vypadá. Tohle je stejný. Emoty dali pryč kluky z nějakého důvodu, jako o jeden den dřív? Ne, o dva dny dřív dali pryč kluky, to nechápu, ale OK. Jako takhle, možná lidi více kupujou, že jo, ženské skiny, holčičí skiny, takže možná z toho důvodu. Máme další Icon Series skiny zpátky, budou v shopu do 11.10. 2300 za Cypher Bundle, skin 1800, pickaxe 800. 1200 glider, 300 emote. Já jsem vám neukázal emote, že? Tady je. Tak tý spolupráci. Traverzál. A je to docela pomalý, ale je to přímo žil z toho filmu, no. Tak pojďme pokračovat. Ale já v shopu za 2400 všechno. Skin 1800, má tady i glider, když tak, 500 emote, ten je taky dobrý, 500 wrap, 800 pickex, Bůh je zpátky, ten je dobrý, World Cup. Díky tomu, že vyhrál World Cup, tak dostal skin, je pravda, že teď k němu už nevracej ten music pack. Pamatuju si, že když jednou dali do šupu, tak tam dropli nově World Cup music pack a nevím, jestli ho potom ještě vrátili několikrát. Takže ten začíná být jaký vzácný, no. Lachlan. 2-2. Myslím, že už všichni youtubeři, streameři mají Lego variantu u těch emotů. Takže proto už naštěstí vracejí celé bundly. Jeden vlastně jako content creator, kdo ještě nemá Lego verzi, tak je vlastně ten TikToker, že? A ten byl v Battle Passu. Tak uvidíme, jestli mu dají Lego variantu. 15-300, Gref, Chi, emote. Ty oči, jak mu svítěj. Ježišmarja. Tak, pickex. Máme tady potom Chiku. Mě by zajímalo, jestli byl nějaký další jako holčičí content creator. Content creatorka. V budoucnu ve Fortniteu, protože nikdo mě nenapadá jako teď velký, kdo by to mohl být další, ale uvidíme. Máme zpátky další nějaký Marvel skiny, Kapitán Amerika za 2K. Tady to se ale vrací pravidelně, místo toho, aby vrátili třeba už toho filmového Spidermana nebo toho Miles Moralese, tak vracej furt tady to, no. Tak uvidíme kdy. Shaq, to je stejný. Shaq B do kdy v shopu? Do 12.10, takže ještě pár dní. My Hero Academy do 10.10. Tak.
Máme zpátky Fištika, který byl na Life Eventu, který byl rozšlápnutý doktorem Doomem za 1500 bundle. 1200 skin, pickaxe 800, vyrep 500. Máme v shopu Titan bundle, koukám, že mi chybí pickaxe za 200, tak ten asi vezmeme. Tohle je vlastně nový bundle. Skiny zvlášť vraceli často, ale tady ten bundle je nově. Tak za 200 ten pickaxe vezmeme, ať ho máme. Tak, 800 skin a pickaxe 500. To je stejný. Instrumenty ty byly včera nový, jam tracky, co je dneska, úterý, dneska budou nový oznámený. Auta to je, myslím, že stejný, Lego je stejný a jo, dámy a pánové, tohle je dnešní shop. Díky moc, že budete cokoliv pořizovat na Satspaju 4. Vždycky po 2 týdnech se to resetuje a zítra se uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.